No. Vypál, ti říkám. Vypál otáč. Vypál, ty zrůdo hnusná. Připni ty svíně. Tahni otáč. Tahni otáč, ty zrůdo. Nebo co? Na chlubě máš tady, máš to kriminál, to si to nevíš. Tak jo, Počkej, tě podají ty svíně. já jsem tam objednanej, Ty pojď. byl možná ty ta svíně, počkej, on si tě najdou, neboj se. Tak pojď. Já nepočkám s tebou. Vidíš, ti kundu. Komu týkáš ty kriple? Hele, my se známe, že mi tykáš. Skurvený kriple! Čau, já jsem Michal. Komu týkáš ty skurvený kriple? Já jsem Michal, čau. Dej si pozor, hele, dej si pozor. Nebo co? Dej si pozor, ty zrůdo. Nebo co? Zmastíš mi penise. Ale rypák ti rozsekám, rozumíš? Třeba ti rozsekám. Křidla, tahni ti říkám. Tahni ty Ty vole. Ty mama, vole. ti říkám. Byl jsem to já. A co mi uděláš? Zabije tě, i chvíně. Otráví ti, dá ti poison. Do lochu za dělání srandy. On to Mrtě. Udělal si to, co jsi udělal ty svině. To byl určitě ty kretene. O čem kecá pořád? A co? Chuj tyká. Jseš bába ožrala, běž domů, vole se vyspat do piči za dětkem, ne kurva. Pojď, já tě dovedu domů. No jasný. Policaj tam na to říkala. Ne, vedoucí. Ona se koukáte na televizi, paní. On snad někdo něco udělal, ty vole. A ona si myslí, že jsme jí to udělali. A ona je píče, to strana, pojď sem.